neděli 15. června se konala již tradiční zahradní slavnost. Záštitu nad ní měl také již tradičně pan děkan a farář v jedné osobě Václav Trmač. Ten byl také hlavní postavou nedělního odpoledne. Oslavil totiž se svými přáteli a dalšími hosty své 55. narozeniny a zároveň 25 let kněžské služby. Od svých farníků obdržel mimo jiné velký dort, který dlouho nevydržel. Vhod přišel všem účastníkům slavnosti, hlavně pak dětem. V krásném odpolední bylo pro děti připraveno několik sportovně dovednostních aktivit, završených maxi houpačkou, zavěšenou vysoko v koruně vzrostlé lípy. Za tuto atrakci bylo třeba zaplatit měnou platnou pouze toto odpoledne. Za tím účelem vydané zlaťáky, které měly formu i chuť klasických piškotů, bylo možno získat po úspěšném zdolání některé disciplíny. Mezitím, co asi 50 dětí pilně soutěžila pod lípami, dospělí měli možnost na farském dvoře vyslechnout místní banjo band a hostující kapelu Ochozkou scholu. Člověk naši hled na lodi popletěl svět a létá stále. Příjemné počasí, dobré jídlo, pití i muzika, skvělá nálada. To vše provázelo letošní zahradní slavnost. Pořadatelé děkují všem, kteří se o to vyjmenované postarali a přejí všem krásné léto a čas dovolených. Ty jsi odpověď všech mých dotazů.